Takže jenom prověříme, jestli to jede, jede to. Takže přátelé, překrásné nedělní dopoledne, i když pro nás tak trošku deštivé, jak vidíte, všude mokro, ale už nic nepadá naštěstí. Já jsem vyrazil jako tradičně do terénu a nedalo mi nezastavit se hned na začátku sektoru D. Prosím pěkně, vidíte vzorně, bufety zavřeny samozřejmě. Ale koukám, Fanda Berousek, hele, ten se toho nebojí. Ten se toho nebojí. Podívejte se, když už nic, tak aspoň vyrazí takhle s bazarovým zbožíčkem pěkně. Stará autodráha. Stará autodráha, helejte. Za kolik máme autodráhu? Ty bláho, to je šedou. Že jo? No boje, tak tu jsem měl taky. Hele, tu jsem měl taky. Takže přátelé, vidíte to, když už nemůžeme prodávat lankoš a klobásu, tak prodáme starý autíčko autodráhu. Hele, ať se draží, ať se daří, mějte se krásně, pa. Takže přátelé, a já pokračuju dál do placu. Co jsem to chtěl? Zdravím, ahoj mládenci, ahoj, ahoj, ahoj. Já tady jenom pozdravím takhle tyhle dva výtečníky. Ahoj kluci, můžete pozdravit lidičky. Tak, bez intimnosti chlapci, jo, bez intimnosti. Takže přátelé, překrásné nedělní dopoledne všem. Bleší trhy u Elektry 7, samozřejmě otevřeno, jak jinak. Otevřeno naprosto každou sobotu neděli, pro ty zručnější, chytřejší, stačí říct každý víkend. Dneska opět jsem nucen ten plac proběhnout možná trošku rychleji než standardně. Včera jsem koukal, i když jsem se snažil spěchat, zabralo to 40 minut, takže jsem vás zase o tolik nevošidil. Přátelé, mám toho strašně moc na srdci, co jsem vám chtěl říct. Dobrý den. Takže doufám, že se mi podaří všecko odprezentovat. Teďkom tady uděláme takhle krásně malý představení, aby i ti, kterým to teď píplo někde v tramvaji, v autobuse a přemýšlejí, co to je, kde to může být. Takže přátelé, Bleší trhy u Elektry na ulici u Elektry 7, jak už z názvu je patrno. Otevřeno naprosto každou sobotu neděli. Pro návštěvníky od 6 do 14, pro prodejce od 4 do 16. Návštěvníci projdou za 20 korun přes turniket, za 70 korun přes pokladny, parkování osobním vozem po celý den a dodávky 100 korun. Mají vzadu speciální hlubší místečka, takže prosím řidiče dodávek, jestli se na to někdo kouká, respektujte a snažte se parkovat v té zadní části, aby kolem vás bylo dost místa na projíždění osobákům. Ahojky, zdravím! Aby bylo kolem vás možný projíždět. S řidiči máme problémy, to vám potom za chvilku řeknu, protože včera jsem měl osobně výstup s človíčkem, který na mě dokonce najížděl, dokonce prej na jednoho z pořadatelů, když tam vyskakoval z auta, tak odklonil roh bundy, ukázal mu, že je ozbrojen a prej, ať si s ním nehrajeme. A přátelé, neuvěříte, když jsem se mu snažil pomoct, a nabídl se mu, že mu klidně vrátím parkovné, aby nemusel někde říkat, že zaplatil a nemohl zaparkovat. Co si myslíte, že měl za lístek? Ti z vás, kteří teď tipují, že to bylo hovado, které přijelo na heslo, tak se trefili do černýho. Takže přátelé, s definitivní platností, díky takovýmto, já nechci být vulgární, takže to nebudu dál opakovat, kvůli těmto individuum prostě nebude možné projíždět na heslo autem. Opravdu nemám zapotřeby tady tyhle ty existence na place trpět, že se tady rozkřikuje na pořadatele, že hledá místo, že jede už prej podruhé do kolečka a podobně, tak tím spíš, že ho to nestálo ani korunu, tak mohl úplně v klidu si to místečko najít. Protože kdo chce, ten místo najde, máte to. Ahojky, zdravím. Máte to jako s hledáním místa před Teskem, před jakýmkoliv obchodákem teďkom přes to léto. Všude je jasný, že jsou fronty, že jsou kolony, takže logicky seklo se to. Přátelé, nemělo by, nic mi nevolalo, nic mi nepsalo. Takže takhle jsem to prostě řekl, jednou provždy, už to opakovat nebudu. Heslo prostě bude platit pouze pro průchod přes turnikety, nehodlám se s těmito exoty jakýmkoliv způsobem dohadovat.
to, že mi tam stojí před burzou a že čekají, až se řekne heslo a vyjedou, to ještě bych jako strpěl, že během třeba 15-20 minut mi jich sem najede 10, ale že se najde i takovýhle, který potom tady vykřikuje, vyhrožuje pořadatelům a máchá rukama a myslí si, že se tady z něho posadíme na zadnici, tak bohužel. Takže můžete přijet, samozřejmě může vás být 20, vyskákejte z auta a všichni si přijďte přes turniket, ale autem už vás prostě na heslo nepustíme. Oranžové kolo, měl tam to velké, to asi se nemusím vracet, to znám. To velké a mě ho prodával za 25, nevím, jaká by byla cena pro běžného zákazníka. Ale jestli je toto velký, tak 25 a jestli je toto menší, tak za to chtěl 15. On má dvě tyhle ty oranžové kola. Takže je potřeba se kouknout, prověřit si to, jestli je to ono nebo ne. Každopádně velké 25, malé 15. Tak já jsem plynule přešel tady do sektoru V. Jak jsem vám včera avizoval, jsme nuceni takhle vynechávat celý velký místečka. Takže se nám prodejci v podstatě nevlezou. Spousta lidí nechtěla čekat, tak to nakonec vzdali, jeli domů. Je až neuvěřitelné, kolik tady máme jakoby rodin pohromadě, že nám sem přijede otec, syn, tamhle dokonce dneska to byla rodinka, že tam byl i zeťák, takže si museli koupit třeba 5 míst vedle sebe, to zrovna tady mám ten případ, běmám, jo to bude asi ono, to bude z toho rána. 5 míst vedle sebe, my jsme je nechtěli pustit na těch 5 míst, že bychom museli vysvětlovat, jak to, že není mezi něma mezera a oni, že každý večer stejně sedí spolu u večeře, takže je to úplně jedno. Takže to je jenom takový info pro ty, kteří by ve finále tady chtěli nějakým způsobem šťourat. Tak pokud někde vidíte lidi víc na sobě, náhňáte na dobrý den, pokud vidíte lidi nadspané trošku víc na sobě, tak je to asi proto, že se sem sjíždějí celý klany, celý rodiny, aby společnýma silama vydělali nějaký ty korunky před těma Vánocema. No. Buďte zdraví, mládenci, ahoj. Takže asi takhle. Já nevím teďkom si zase, jak jsem se už rozkecal, tak zase nevím, co jsem to ještě chtěl všechno říct. No, nevím, nespomenu si, to je jedno. Heslo každopádně řeknu, to zase ne, že bych vás o to ošidil. Heslo vám určitě řeknu, ale počítejte s tím, že to bude teda později, že to bude vyloženě pro ty vejletníky, kteří si jen tak říkají a já to za to heslo prubnu, půjdu se tam podívat, protože opravdu ono není o co stát, je to blbá 20 korun, když to takhle řeknu, tady šlo spíš o to, že jsem to chtěl trošku zpestřit, chtěl jsem to udělat zajímavější, nečekal jsem, že to budou, tak jako mohl jsem to vlastně čekat, že jo, když jsme v České republice, takže jsem to mohl čekat, ale tak nějak jsem doufal, že to tady proběhne všecko v nejlepším pořádku a v klidu. No, teď koukám si tady navzájem, odpovídáte na dotazy, tak doufám, že se nikdo na mě nezlobí, že vám neodpovím na všechny dotazy. Já se snažím tady koukat, abych nezakopl o lidi, nezakopl o zboží, které je vystavené. Tak, jsme na konci sektoru V. Klasika, vidíte, bufet zavřený samozřejmě, že jo. Ty jsou všecky pozavírané. To je prostě nutné zlo, které tady muselo proběhnout. Jediný otevřený je výdejní prodejna potravin vepředu. Když je vše v pořádku, tak je to klasický bufet, kde si zakoupíte kvalitní pizzu. Dnes bohužel maximálně jídlo sebou a nápoje pouze v PET láhvích. A mám pocit, že se tam děvčata určitě nebudou točit s pivem do PET láhve. Si nejsem úplně jistý, myslím, že ne. Já jsem to nedávno viděl někde ceduli u cesty. Točíme pivo do PET láhve domů. Šedého kočárku. Doufám, že jdu tak pomalu, abych se stačil vrátit. Kde jste to viděli? Tak. Jo, tak moje řeč. Jako já bych upřímně se taky na to vyprt. Ale když už jsem řekl, že to šedého kočárku. Už ho vidím. Šedej kočárek, no, to jste si docela pozdě, anebo jdu tak rychle.
takže já se vám tady kousíček vrátím. Přátelé, tady máte cenu na tom kočárku. Vidíte, jak jsem si mohl usnadnit práci. Takže prosím pěkně, tady to máte i s cedulkou. Kdybych se tady trošinku zasek, mohli jste to vidět hned. Takže dneska jednoduchý V29, je to v podstatě na konci sektoru V. Pokud to stihnete, máte ho za litr, krásně, s taštičkou. Vzorek letní, koukám, letní. Takže, kolika ti? Dvojkombinace. Dvoj jenom, tak to jsem ani neslyšel, že je. Já vždycky troj, čtyř, pěti. Ne, tohle je jako korba a sporták. Korba a sporták. Tak prosím pěkně, za litránek, dvojkombinace. Děkuju pěkně. Tak, přátelé, a já letím dál. Dneska to bude v podstatě to samé, co včera. Máme narvaný v úvozovkách celý plac, protože díky nutnosti rozestupu jsme zabrali i místa v té naší takzvané podkově, což je jakoby část parkoviště, kterou sdílíme zároveň s prodejní plochou. Když je nutný, tak tam máme prodejce. Když není potřeba, máme tam návštěvníky. Helejte lidičky, ty bílý čary, jo? Já vím, že bílou asi nemáte rádi, ale ty bílý čary nejsou tady jen tak ze srandy, jo? To je hranice místa, ano. Když vám půjde potom vedle někdo, bude koukat po místech a půjde po bílý čáře, tak vám vletí přímo do zboží, jo? Takže srovnat to. Tak dneska koukám, že nebude ani moc potřeba nějakým způsobem vypruzovat lidi, protože po včerejším mém výletu do placu po skončení živáku koukám, jak je to dneska takový rozumně rozmístěný. Sice jsem dostal jmen, dostal jsem titulu, spoustu, někomu by se ani nelíbili, ale já jsem v tomto splachovací, prostě si jenom potřebuju zařídit pořádek na place. A když ti lidi mi tady prováděli takovýhle sprostoty, tak mi nezbylo, než občas zvýšit hlas. Mám takový pocit, že mi občas ulítlo i nějaké to neslušné slovíčko, si myslím, nejsem si úplně jistý. Tohle vypadá na elektrokolo, zeptám se, co za to elektrokolo? Bura. Takže když byste se chtěli zeptat, ať se nemusím vracet, elektrokolo na místě jednoduché V41 za krásných kulatých 5000. A když už jsem tady, co za ty lampy? 1000 korun velká, 500 malá. Takže přátelé, kdyby někdo se nudil, měl chuť se projít po Blešáku a utratit tady nějaký mrzký peníz, tak si můžete i takovouhle lampu přinést domů. Za mě dobrý, za litr není špatná cena. Gramodesky tady máme za kolik? Za 30 korun kus. Máme tady někoho známýho. Tam Karel Gold, všechny starý zpíváci. Jo, zatím vidím samé Deutsche Welle tady. Dobře. Tak přátelé, to tady jsem taky jednou takhle prohlížel. Desky. Protože jsem si říkal, jaký tam mají skvělý nabídky a on to vypadalo takový ty, jak to, ten popík německý asi bych řekl, že to mohlo být. Prostě ani tváře, ani názvy, nic mi to neříkalo. Tak jako třeba v cizině nikomu neřekne nic naše, já nevím, tamhle. No, teď mě zrovna nenapadá, zrovna dneska až mě napadlo, ten si myslím, že je známý. Sice až možná teď těma posledníma písničkama. Takže přátelé, koukám, jak mi to tady skáče, nahoru, dolů, nevím, kolik tady mám nových lidí. Každopádně, abyste nebyli smutní, že koukáte na něco a nevíte, co to je. Takže vás všecky vítám, byť teď obrazem na Bleších trzích u Elektry. Jsme u Elektry 7 na Praze 9 v Hloubětíně. Otevřeno máme naprosto každý víkend. Návštěvníci k nám mohou, jak MHD, vystoupit na stanici Hloubětín a tam se nechat naším kivadlovým autobusem převíst až na zastávku u Elektry. Tak můžete přijít samotně pěšky přes turnikety za 5 korun, za 20 korun. Bože, co s tím mám zase s tou 5 korunou? Tak a 70 korun parkovné osobním vozem, parkovné je na celý den, 100 korunka je dodávka, jak jsem již avizoval.
Jasně, pane Štěrbale, hned jsem se opravil. Já nevím proč, a poslední dobou jedu docela bomby v komunikaci s lidma, kteří jezdívali ještě na Smíchov, protože se mě spousta lidí ptá, jestli jsme dělali i Smíchov a proč to tam skončilo a podobně. Přátelé, teď mě asi neuslyšíte, tady teď jede centrála, protože zkouší něco na elektriku. Já to teda asi... Jo, dobrý. Dobrý, tak to teď můžu projít. Takže asi tolik, proč se pořád pletu, ahojky, proč se pořád pletu s tou 5 korunou, protože teď řeším opravdu, je to za poslední týden, 14 dní, dobrých třeba, já nevím, 10 mailů, 10 nějaké SMSky to byly. Takže proto se mi to teďkom takhle motá. Kdyby se náhodou chtěl i tady zeptat, ne, Smíchov jsme nedělali my. Na Smíchov jsem dokonce jezdil ještě jako poctivej řadovej prodejce. Vynechal bych to zbožičko nejlepší. Proč pak? Proč pak, prosím pěkně, nějaká špatná zkušenost? Svěřte se mi, jestli budeme moci, tak vám pomůžeme. Psalo mi pár lidí. Děkuji za přání. Že tam nebyl ani papír. No, ahojky, ahoj. Hejte, přátelé, k tomu záchodu, já nevím, jestli se k tomu vůbec má cenu vyjadřovat. Jo? Píše mi tady paní teďkom, že včera byla nějaká paní na záchodech a že tam ani nebyl papír. Zkuste zapřemýšlet, jo? O čem to asi je. Když někdo ten papír dodělá, myslíte, že je to takový problém, když prostě jde a ty holčině, která stojí vepředu, řekne, že ten papír došel, anebo prostě jak ovce projde bez umytí rukou, protlačí se turniketem, zmizí v dálavy burzy a řekne si, on se někdo nachytá, jo, takže šáhněme si asi tak na svědomí, přátelé. Já jsem byl několikrát svědkem toho, že ti lidi vystřelí z toho záchodu, já tam jdu a, nebo já ho třeba potkám přímo tam, jak se tam prostě vypadne, bez umytí rukou, bez ničeho a neřekne ani, že nespláchl za sebou. Párkrát se mi podařilo takovéhle individua vrátit. Tady ptá se někdo, Horová, paní Horová, ne, 70 korun je prostě cena toho parkovného, to máte včetně lidí, kteří v tom sedějí. Jo, takže prostě zaplatíte 70 a v autě vás může být zase, říkáme, v rámci jakoby, ježiši, technická způsobilost, nebo já nevím, kapacity auta, abyste zase nepřijeli favoritem a nesedělo vás tam 9. Jo, takže prostě klasika, obsazené plné auto, 70 korun. Zkoušeli to tady na nás, že ve Felicích sedělo asi 8, seděli si různě na klíně a podobně, tak takhle byste určitě nejezdili ani po městě, takže takhle to platí i tady. Prostě projedete normálně klasicky obsazené auto. Tak, ne, to zase není o tom, mít, tady píše paní, jestli je to takový problém mít v kapse kousek papíru. Já ho třeba nosím, protože, ahojky, protože nikdy nevíte, že jo, kdy ho budete potřebovat. No. Neschovávejte se, chlapci. Vidím vás. Jo, tady jde, přátelé, hlavně o to, že prostě kdyby ti lidi to řekli, kdyby prostě jeden byl k druhému trošinku ohleduplnej, ale můžu vám říct, to je taková vsuvka jenom. Ano, pane Škrabalek, ano, tak to je jeden z důvodů, tím bych asi nezačínal zrovna, ale taky bych to zmínil, že je úplně normální, že tam děvčata vymění papír a klasika prostě, lidi tam prostě jdou, namotají si tam bágl, že pak odchází má nabitou kapsu, nevím, proč to dělají, nevím, proč to berou, ale přesně takhle navymotávají ručníky. Takže to je jeden z důvodů. Ale chtěl jsem vám říct jenom takovou malou vsuvku. Dřív jsem provozoval i diskotéku. A já možná, že už jsem to tady i říkal dokonce, když jsme řešili pořádek na záchodech. No a tenkrát jsem se tak naštval, když jsem viděl, v jakém bordelu dokážou být, prosím pěkně, dámské toalety. Ano, slyšíte správně, dámské toalety. Že jsem vsteky prostě tam vyrobil fotogalerii a fotil jsem každou hodinu, jak ty záchody vypadají. A přátelé, po 3 hodinách ty dámy v uvozovkách přišly a chtěli, abych tu fotogalerii zrušil, že to pak vypadá, jako kdyby byly prasata. Ale upřímně,
ty pánské záchody nevypadaly ani po celém večeru diskotéky tak, jak vypadaly dámské za 3 hodiny. Ale já si myslím, že tohle je tak nějak všeobecně známý, takže to je, není potřeba dál rozebírat. Teď jsem tady co to je? Prosím pěkně, datumy vám neřeknu. Nevím, teď nemám v hlavě všechny datumy, ale každopádně soboty, neděle máme otevřeno. Jak opakuju pořád do kolečka, máme otevřeno soboty, neděle, takže nevím, jestli vychází, tam jste psali 20. nebo kterýho, 12. nevím. Datumy mě v podstatě nezajímají, my jedeme každý víkend, takže věřte tomu, prostě pokud to nedopadne, takže to zakážou zcela úplně, což teď už se jim podařilo nezapomenout na trhy a proto jsme nuceni s těma rozestupama tady takhle šaškovat. Takže ano, máte pravdu, tady Tomáš Richter, přesně o tom to je, já to říkám pořád, dobrý den. Já jsem na jednu stranu hrdý Čech a na druhou stranu tohle jsou přesně ty chvíle, kdy jsem prostě zklamaný, že tohle to je v té České republice vůbec možný. Tak a dokončím to s těma datumama. Je mi jedno, co je to za datum, v podstatě jedeme soboty, neděle. Takže když se podíváte do fotogalerie na Facebook, tam vidíte vánoční sobotu, silvestrovskou sobotu, novoroční neděli, jak prostě jedeme, jsme tam, sice můžu říct, že byla třeba vánoční sobota, kdy nás tam bylo asi 20 i s prodejcema, že jsme tam měli asi jenom 3 nebo 4 prodejce. Takže dobrý den, 3 nebo 4 prodejce, ale prostě jedem. My jsme se nikdy nezastavili, když nepočítám jednu neděli při vyhořelém čínském skladu na Kolbence a jarní covidiáckou karanténu, která vlastně postihla a začala celé tohleto martyrium a ten smutek ve spoustě domácností. Přátelé, takže ahojky. Děvčata se tady procházejí, to byly děvčata Berouskovic, jestli jste je nepoznali. Ono v těch rouškách je opravdu někdy těžké, na mě někdo volá ahoj, ahoj a já nevím, kdo to je. Některé lidi poznám podle očí, některé podle hlasu. Tak, ahoj Ivanko. No to nevadí, to nevadí. Hlavně jak si uděláš svoji práci, to je důležitý. Ivanka tady nakupuje konzervu a bojí se, že jí to vyčtu. Pokud si udělá svoji práci, nemám s tím problém. Takže přátelé, tyhle 2 dny, to jsou jediné 2 dny zatím v živáku, kdy opravdu nestačím zdravit lidi, protože se věnuju tomu, že pozoruju, hledám něco, co by mohlo vadit někomu z vyšších míst. Snažím se prostě sám do toho placu. Včera jsem opravdu vletěl do placu, musel jsem tady trošinku pokrotit ty lidi, nebo trošinku, no. To trošinku je opravdu ve velkých uvozovkách, ale musel jsem to tady trošinku spucovat. To jste viděli v těch videích, že místa, které měly být volné, a koukám, že tady třeba na některých místech taky to vypadá nějaký roztažený, takže to budu muset zase, až skončím živáka, projít a zkontrolovat. Včera mi dokonce psali někteří lidi, proč ti lidi, co mi chodí po place, pořadatelé, proč oni to nedokážou. Tak ze zkušenosti a z toho, co vidím sám na tom place, to je o tom, že on, když jde v té žluté vestě, tak ty auta sami chcípají, protože vidějí pořadatelé. Když potom už u jednoho stánku trošku zvýší hlas a začne někoho trošku tamhle sekírovat a usměrňovat, tak u těch dalších stánků začnou hned zboží zhrnovat, začnou to posunovat. Včera jste mohli vidět, že mi přímo řekli, že to má někdo koupené, proto to tam stojí. Já jsem tam přišel asi za 30 minut k tomu místu a ty věci tam byly pořád. Takže je to taky těžký věřit tomu, jestli to má někdo koupený, nebo jestli to tam má roztažené a jenom se na to vymlouvá. Přesně tyhle vymluvy jste včera slyšeli s nastartovanými auty, někteří se vymlouvají, že mají baterku špatnou a podobně. Nábytek, helejte, ono tady docela slušně ráno sprchlo, takže pokud někdo ten nábytek má, tak ho bude mít možná schovaný ještě. A pokud jsme už nějaký nenarazili teď, tak asi další pochybuju. Já se sice podívám, máme toho ještě spoustu v té podkově, takže uvidíme.
prolítnu to celé zase, abyste měli přehled, jako vždy. Čím dál míň se teďkom zastavuju, protože nechci, aby mě někdo napadal tím, že nemám roušku na hubě, takže já tím, že jenom procházím kolem těch lidí, tak se furt striktně držím toho, že já dodržím jak ten časový interval, pokud kolem těch lidí procházím, tak si myslím, že by nemusel být s tímhle problém. Dneska koukám po dlouhé době, tady máme i druhýho army, toho už jsem dlouho neviděl. Tady to máte bluzy, Anglie, hezky, maskáče, pleteny rukavice, ty jsem taky něco se nanosil. Teď mi to tady malinko zazrnilo, to znamená, tak přátelé, určitě někdo nezapomene napsat, že mu to zrní. No jo, tak to je krása. Co konzerv jsem, dobrý den. Teď říkám, co konzerv jsem naotvíral těmahle otvírákama. Pane jo, to je hustý. No jo. To jsou šály, ne? Svetr, 85, no jo. Já to znám, tyhle trika, to je, i to největší je furt malý. Já jsem tohle to nosil, já jsem dělal žižkárnu, takže tyhle ty věci jsem nosil. Tak schválně se tady chviličku zdržím, podívám se, co mi tady pán předvede. Tam není velikost napsaná? Je, to je zvednu papírek, ať to tady nelítá. Aha, tak to možná i jo. Tak já se pak ještě zastavím. Já udělám kolečko, zastavím se, tak možná, že jo. Nejlepší otvírák ten černý, ano. Já nevím o nikom, kdo by, nebo takhle. Myslím si, že velká síla lidí tyhle ty otvíráky měla na klíčích. Tak, přátelé, já jsem na samém konci, tady už to asi neprojdu. Ahoj kluci, ahoj. Hele, ráno, jo? Berte ohledy na ty děvčata, hele, víte, kolik tam toho mají po ránu, jo? Tak, děkuju. A jinak dobrou chuť, chlapci. Trošku jsme si dál vtipem, jako nemyslel tomu. Já vím, ale oni holky prostě, tam po tým, to je šílený ráno, to je, tam už není ani chuť na nějaké srandy, no. Tak děkuju, chlapci, děkuju, ať se daří. Tak, to jsem jenom takhle malinko musel chlapcům říct, protože ráno tam byla s něma trošinku potíž. Mysleli si, že zažertujou, ale bohužel prostě ten žert byl na nesprávný téma, v nesprávnou chvíli, takže se to trošinku neshledalo s pochopením a zbytečně mi podráždili děvčata v kanceláři. Já sám jsem musel nakonec trošinku... Ahoj. Teď tady koukám, tam jsem byl u dvou, akorát měli chleba v ruce a teď tady otázka, jak to ten druhý jí přes tu roušku. Já teda nevím. Kdybych tam možná chvilku stál, tak byste viděli, jestli si ji sundává. A nebo si v zápalu ani neuvědomil, že ji má a zjistí to, až se zakousne poprvé. Já bych řekl, že na YouTube a na těch kanálech máte spoustu těchto videí, kdy lidi zapomenou na to, že mají roušku. A nacpou si nudle, nacpou si hamburgera. Já sám v první karanténě jsem taky jednou se zakousl do jídla přes roušku, takže když to vlastně ten člověk má na ty hubě celý den, tak si tak nějak na to zvykne. Tak, možná slyšíte, já mám sice vysílačku dole na kapse, ale možná slyšíte, že vepředu mají pořád nějaký potíže. No, pořád máme nějaký potíž. Já nevím, proč ty lidi i teď v těch svátečních dnech prostě mají pocit, že musí vyhledávat nějaký konflikt. Přátelé, teď tady na mě gestikulujou. Jo, tak to jsou lidi, kteří se koukají taky, že jsem ještě neřekl heslo. Takže přátelé, včera přijel na pokladnu človíček, který tvrdil, jestli je heslo talíř, a že prej už jsem to heslo řekl, vím určitě, že talíř ještě nebyl, protože jich tady mám teď takovouhle spoustu, takže dnes uděláme radost a heslo talíř. A znovu opakuji a upozorňuji, heslo platí pouze přes turnikety. Nechci čelit tomu, že mi bude jezdit nějaký splášený blázen po parkovišti
a bude tam vyhrožovat mým pořadatelům a ve finále zjistím, že jsme ho pustili ještě na hesto zadarmo do placu. Takže díky takovémuto človíčkovi momentálně to odskáčou všichni, kteří by měli chuť přijet autem. Klidně to auto nechte venku, kde v něm stojíte a přijďte si přes turniket. Takže přátelé, dneska heslo talíř a já to teď jdu předtlumočit dopředu. Duli, slyšíme se? Dobře, takže asi se neslyšíme, jestli mě slyší někdo vepředu, takže dneska bude heslo talíř, takže předtlumočte to dopředu, jo? Tak, takže heslo je přetlumočený, takže ten dav, který postává u turniketu, se může dát do pohybu, může nám proběhnout turniketem. Já jim přeji příjemnou procházku, dobrý pořízení, levný nakoupení, ale autem bohužel dneska to neudělám. Třeba se to změní, třeba mě to přejde a já to za nějaký ten týden znova pro ty auta udělám, ale myslím si, že kdo bude chtít, tak to auto nechá venku a přijde si přes ten turniket bezproblémově dovnitř. Každopádně my už jsme takovýhle omezení jednou měli, netýkalo se to teda aut na heslo, ale týkalo se to vozu taxislužby, protože je všeobecně známo, že valná většina, nemůžu říct všichni, protože znám spoustu skvělých taxikářů. Valná, ahoj, dobrou chuť, protože valná většina taxikářů žije prostě bláhově ještě v nějaký té hluboké totalitě a myslí si, že když řekne, já jsem taxikář, takže lidi málem vysmeknou poklonu a přesně tak, jak to říkám, tak se i chovali, ahoj, tak se i chovali na place, když jezdili parkovat. Prostě zaparkovali, kde se jim zlíbilo a takové ty gesta a ukazováčky nebo prostředníčky a podobně. Prostě jsem na to nebyl zvědavý, tak jsem jim jednou provždy zakázal jezdit. A samozřejmě, protože je to pořád ještě nějakým způsobem galerka, tak si přes, řeknu, pátý, šestý koleno získali náklonost lidí, kteří, nebo na které mi dáme, přimluvili se za ně, tak jsme je začali znova pouštět a světe div se, od té doby, jako by to věděli, se i chovají velice slušně. A nebo už k nám teda jezdí jenom ti slušní. A teď tady máme nějaké figurky, takže kouknu, jestli... Tak nevím, Marvelovky tady jsou, Hvězdné války tady jsou, Planeta opic tady je. Za kolik je tady ta... To je maska, nebo co to je, nebo jenom... To je soška, jakoby hlava. Jo, jako byl ten Harry Potter, nebo jak to bylo, taková ta, jo. To je sběratelská edice, kolik 500 na světě jenom, a je to za 2000. 500 na světě? Jo, limitovaný. Jo. To dokonce mají i v tom filmovém muzeu, jak tady je v Praze. Jo, a co za ní? 2000. No. Hustý. A kolik jich máte vy? Já jich pro 20. Jednu mám z těch 500 jich máte vy 20. Jo. Hmm. Už ne. Zřejmě slušný oddíl, hele. Šli na dračku, no. Tak jo, vymýváte, chlapci, něco jako od nějakých těch Avengers nebo něco takového? Tady takhle, co je, ty Marvel, že jo, to jsou všechno Marvel. Jo, a oni, já totiž já to nezbírám, takže ani nevím. A hlavně tohle jsou všechno jako sběratelské věci, to jo. Třeba stojí 1000. Jasně, já na to koukám občas televizi, když to má neporušený obal, hračka stará 40 let a prd, koupíte za ní auto dneska, jo, takže. Jo. Tak, přátelé, takže tady vidíte, máme tady stánek s těmito krásnými figurkami. Takže kde to jsme? Tady vidíte kousíček za zadníma toaletama, kdyby mě někdo zájem o jedinečnou sběratelskou tady hlavu v opice. Když natočíte tohle, tak to má cenu 5000. Tohle je 5000, co to je? Last of Us 2. To je veliká soška. Jo. No. Já tady přesto nevidím ani na tu hlavu. Otočíte, tak to tam všechno. Jo, dobrý. Hele, to ani neznám, přátelé. To je hra, ne? Na PlayStation 4, no. Aha, no, soška, taková, hra, hele, chlapi, já umím piškvorky, jo. A... Taky dobrý.
Tak super, 5000 tato hlava a 2000 tato říkáte? Hlava 2 a tato 5. 2 a 5, takhle, tak přátelé. Tak díky, ať se daří. Takže přátelé, vidíte to. Kolik za PS4? Vy máte i PS4? Tak... Jako hry tady plný, no. A kolik za ní? Různě hry, ale konzole ne. Konzoli nemá, takže ne, jestli se ptáte na konzoli, tak ne. A hry koukám kolem 350 korun plus. Máme PS1, což je hodně vzácný. Máme Xbox. A máme, co to tam, jo, a Gamecube. To oni vědí, ty lidi, jo. To jako... Jasně, takže doufám, že jste to slyšeli, já to ani nedokážu zopakovat. Děkuju, chlapci, jak se daří. Já to ani nedokážu zopakovat, všechny ty výrazy, všechny ty zkratky, které tady teďkom prezentujou. Takže všechno se to samozřejmě týkalo her. K mému, jak to říct, ne smutku, ne překvapení, ale prostě bohužel i můj malej teď začal válet nějaký ty PlayStationy, nebo co to je. Já jsem hrozný odpůrce tady tohohle toho, je to žrout času, kdyby to aspoň mělo, já nevím, zlepšovat, já nevím, myšlení, motoriku, ale prostě mačkat čudlíček, skákat doleva doprava, nevím, tomu já jsem naštěstí nikdy nepropadl a už teda asi ani nepropadnu, protože zjišťuju, že čím jsem starší, tím víc mě baví dělat rukama. No, tak já to tady prosmiknu, co tady máme zajímavého. Hezky, vidíte tady krásný poklady z půdy, co to je, lampa nějaká. Veliká, retro, hezky. Víte, když si dávali dokonce na ty skla i pletiva, aby když to bouchne, aby to nespadlo lidem na hlavu. Koukneme se tady. VEF 206, tak tohle rádio jsem poslouchal každý ráno. Přátelé, každý ráno. Anna Pugačeva mi s tama zpívala k snídani. Bílou kávu s chlebem s máslem, to byla nádhera. Dneska, když ty děcka nemají croissanty, nebo ani nevím, jak se všechny ty věci jmenujou, tak nejsou schopni posnídat. Tak, přátelé. Já jsem teď na konci sektoru V. Koukneme, kolik máme času, já jsem se tam nějak zakecal, 37. No, zatím mě nějak extra neurgujou ze předu, zatím vypadá, že to tam stačí řešit sami. Takže možná nebudu muset zrychleně odběhnout. Jinak, přátelé, co tady koukám, ty přáníčka vánoční a podobně, tak já se budu snažit samozřejmě odpoledne potom nějakým způsobem odpovědět, jinak děkuji všem za tyto projevy. Já jsem nějak Vánoce nechtěl slavit, teď mám znova malé děti, takže hold slavím, ale já jsem byl velikým odpůrcem toho, protože v tomto provozu jsem úsměv a opravdovou milou gratulaci hledal jen těžko, tady jste v podstatě celý rok kapitalista, který z lidí dře peníze, přijdou Vánoce a lidi nahoděj takový ten rádoby úsměv, podají vám, nemůžu říct ani podají vám ruku, podají vám leklou rybu a popřeju vám takový předsezený přes zuby hezký svátky, takže ani nevíte, jestli je to myšleno upřímně. Proto jsem prostě to nějak sabotoval. Teď jsem to teda začal znova slavit se vší parádou. Tady máme zas nějaký prázdný místo, že by to někdo vzdal. Moc velký prázdný místo tady. Ne, vlastně, když je dodávka, tak on má víc místa, tím pádem vedle něho bylo potřeba dodržet rozestup. Tak. Přátelé, já takhle proběhnu tu podkovu, tam slyším nějaký problém na parkovišti, doufám, že ho pořešej. Jo, je tam nějak moc těch zpráv. No, doufejme, že se tam něco nezblázní, že tam stihnu potom dolítnout dopředu. Takže pro ty z vás, kteří, teď, jestli jste to slyšeli, teď tady telefonoval človíček, popisoval někomu, kde to je a zase řekl Praha Kolbenova. Ti lidi to mají
tak zažité, já tady nechám. Příteli, vypni to, jo? Tak to vidíte, nastartováno a přitom otevřené okno, takže stejně mu to všecko větrá. Nevím, je to zbytečný. Zvrácený. Nevím, já bych asi takhle nenechával nastartovaný auto a otevřené okno, když se chci zahřát. No, takže doproběhnu to. Hezky, takový velký sobík, jak to, že není už někde nainstalovaný na baráku. Jak je to možný? To už má dávno někde vyset na baráku. A ne tady na prodejní ploše na zemi. Já už mám všecko nazdobený a už by tam asi nic teď neměl čas přidávat, hele. Tak, přátelé, já to tady děkuju s dovolením. No. Je to šílený, já když teď koukám, kolik těch lidí tady má ty roušky tak nějak pod nosem a podobně. Teď to už je vyloženě takový jenom spíš pro smích. Ano, není to to, co dřív tady, píšete to správně. Dřív, když vám někdo popřál hezky Vánoce, tak jste to cítili. Bylo to upřímný, bylo to takový nenucený, ale já to sám tady z toho provozu za ty roky, já to vidím. Prostě ten člověk mi v říjnu řekne, že jsem prostě kapitalista, že bych mohl udělat nějakou slevu a přijde v prosinci a s tím sladkým umělým úsměvem mi podává ruku a přeje mi hezky svátky. Takže proto já to vyloženě sabotoval a teď už to zase fíčí vánočně dál. Barák nazdobený, vaty se točej, světýlka svítěj, takže kdyby zhaslo veřejné osvětlení, tak stejně celá naše ulice si přečte noviny na ulici. Ale tak nějak to k těm Vánocům vždycky patřilo. No. Tady zase nějaký elektro, těchto prolicu se nám tady docela rozjelo. Vždycky jsem si myslel, že tohle už je vyloženě nějaký jakože nefunkční odpadový zboží. A lidi odcházejí spokojení s úsměvem. Moc lidí no není, je neděle, ono zapršelo ráno, takže vidíte to sami, no. Prodejce jsme se snažili s rozestupama a ty návštěvníky to vidíte sami, no. Jako na těch hlavních uličkách, tam jich je relativně víc, ale tady do těch zadních oni moc ani nezavítají. Oni víceméně, mi to přijde, že chodí na místa, o kterých vědí, že tam jsou ti prodejci s tím stálým, krásným, lepším zbožím. Tady vidíte, jak tady pršelo na plachtě, má loužičky ještě. Do světla mu trochu napršelo, koukám. Takže ono tady asi opravdu trošku zapršelo. No. Není to jenom vždycky o hezkém dni, o hezkém sluníčku, dobrý den. No, já to tady udělám kolečko ještě kolem tohohle a možná se s vámi rozloučím, protože koukám, kolik máme. 43. Ty, já se dneska asi opravdu flákám. Včera už jsem spěchal dopředu. Je fakt, že včera ti prodejci byli opravdu trošku, ne trošku, byli hodně neomalení. Dokázali mě v podstatě zvednout tlak už po prvních asi 15 minutách. Ale jakmile jsem ten plac proběhl, všecko se srovnalo a zase je klid. Vypadá to, že si to včera vzali k srdci. Tady pouta za 600, koukám, pěkně popsaný. Mince 350 kus, co to na nich máme, bude to vidět? Ne, ty pouta jsou jenom jako závaží, aby to nevlítlo. Tak to jo, ty mince na ně asi nebude vidět, co to na nich je. Tady nějaký, co to je, Eiffelovka. Aha, socha svobody tady koukám. Masaryk na koničku, to jsou zlatý, ne? Pozlacený. Takže sběratelský kousky. No, taky by nemuselo, jste na blešáku, že jo? Tak díky. Přátelé, vidíte sběratelské mince takhle v podkově, hned za záchodem. Číslo místa vám říct nemůžu, protože ty místa tady nemáme očíslované. Tenhle sektor obsazujeme jenom, když se nám naplní klasická prodejní plocha,
To znamená, že kdyby dneska nemuseli být rozestupy, tak vlastně tady všude by parkovali návštěvníci a prodejní plocha by byla plná jenom dobrý den v základním sektoru. Indiana tady máme, já jsem si říkal, že slyším centrálu, takže Indian dneska jede bomby, vidíte korálky, přívěšky, talismany, lapa česnu, mrňavý od stovky a vím, že nějakých 250 stály ty větší. Kde je máme, ano, tak jsem se trefil, hele, 250, tenhle černý, krásný. Já jsem vám je i do příběhu dával, tady vidíte po deka nebo pončo, nebo co to je, za 230, v takto různých barvách. No, měl dlouhou pauzu, tak začal zase jezdit. Tady koukám, zimní akce, bunda za 600. Vidíte, před těma Vánocema a bude to větší a větší slevy, bude víc a víc. Tady koukám, Evička Příhodová už nám zavítala a dokonce je na Plešáku, tak zdravím. Spousta z vás, přátelé, mi píšete, že se chystáte vypravit. Taky i spoustu z vás už jsem na tom place potkal osobně. Vždycky, když to dotočím a vracím se do kanceláře, tak skoro bych řekl, že není Plešák, kdybych někoho nepotkal, kdo by na mě aspoň nemávnul, nezahulákal. Vždycky se mi ozve, zdravím tady Štěkeň, zdravím tady. Jo, takže parkování řešej, dobře. Ne, Haní, ne, už mě neotravuje. Já si myslím, že když jsem to tenkrát trošku propral přímo v živáku a vyloženě jsem se snažil apelovat na ty vychovatele, protože mi tam psala jména nějakých vychovatelů nebo něco, takže asi s tím udělali už přítrž, takže už se o tom nebudu ani zmiňovat, ať nedělám zbytečně další dusno. Každopádně paní už neotravuje, už je klid, já to takhle proběhnu, ať vám ještě dotočím zbytek sektoru E. Tak, pak se stejně musím vrátit sem dozadu, do květinového stánku, mám tady objednanou květinku, protože pokud nevíte, tak dnes má svátek Lucie a jednu Lucii mám blízko u srdce a mám ji dokonce dneska tady v práci. Takže jaké je dnes heslo? Prosím pěkně, heslo bylo talíř, nebo je talíř. Zvolil jsem ho celá záměrně, protože včera přijel někdo na pokladnu, říkal, že heslo talíř a já jsem tam zrovna stál. A když jsem mu řekl, že talíř není a že určitě ještě nebyl, tvrdil mi, že byl a že to najde a pošle mi to. Takže doufám, že mi nepošle teda dnešního živáka. Každopádně heslo talíř si myslím, že ještě nebylo. Ale samozřejmě můžu se mýlit, protože jak si tady neustále stěžuju, sklerozu mám ji nemalou. Takže se mohlo klidně stát. No, nějak jsem to nesledoval, ani nevím, kdo všechno tady dneska je, takže jenom tak, abych ze slušnosti, abych obejdu lidičky, abych ze slušnosti na někoho nezapomněl. Takže zdravím oba dva Liborky, nevím, jestli se nám dneska Kučera Liborek dostavil. Zdravím Haničku, zdravím tady Iva, vlastně už tady psala, tu už jsem taky pozdravoval. Takže přátelé, samozřejmě dneska jsem opět nezdravil do jednotlivých míst, protože hodně koukám spíš po těch místech tady, aby lidi zbytečně neroztahovali své věci na ty volné místa. Talíř nemám, tak se stávám doma. Tak to je dobrý, to jsem tady ještě neměl, no. Ale věřte tomu, že to třeba může někoho takhle napadnout. Že když řeknu talíř, takže se vstupenka týká toho, že musí donést talíř. Je to každopádně zajímavý, no. Takže přátelé, já jsem na konci, časově taky, takže to nebudu nějak extra protahovat. Popřeju všem překrásnou adventní neděli, teď už třetí, mám pocit, že to je. Vypadá to, že dneska asi
jestli nebude nějak extra škaredě, se podívám i na ten staromák, takže když tak mi písněte do komentu, jestli chcete, abych to tam spustil zase. Podíváme se, jak to tam vypadá dneska, jestli tam jsou nějaké ty stánky. Mně to přijde, že mi to dělá schválně, že mi předtím běhá tady. Takže přátelé, překrásnou neděli, krásný bezcovidový týden. Příští týden v sobotu 9 hodin se uvidíme. Plešitlý u elektry 7, božičko nejlepší.